bahu, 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 bahu. Opět vás všichni zdravím, jsem tady s dalším dílem Lukyho proměn a dnes tedy přichází druhá slíbená pohádková postava. V předchozí epizodě jsme vytvářeli Zubatou z pohádky Perimbaba ze slovenské a slíbil jsem vám tedy, že bude i jedna česká postava. A jak už tedy vidíte z titulu i ze samotného úvodu je vám jasné, půjde tedy o pohádku o princezně, která ráčkovala. Hlavní postava nebo jedna z hlavních postav tedy tvoří pan rádce, kterého v samotné pohádce zahrál pan Jiří Krampol. Originální předlohu vám nyní dávám přes sebe, to je v podstatě jen tak pro připomenutí. Kostým je takový opravdu nevšední, taková nevšednost Saba. Já jsem si pochopitelně držel předlohy, ale v rámci některých detailů jsem to upravil podle sebe. Vyrušil jsem některé věci, které mi v tom vyloženě neseděly. Samozřejmě tady ta pohádka je taková ta typická nízkorozpočtová pohádka České televize, takže ty kostýmy jsou takové jednoduché, kulisy v té pohádce jsou takové jednoduché. Ale jako vzpomínám na to z dětství velice rád, tady ta pohádka je taková celkem srdcovka, takže jsem si říkal, že ten pan rádce by jako byl vhodný k vytvoření, bude to zase takový velice netradiční cosplay a zároveň tak nějak dopředu předpokládám, že by to mohlo být i celkem vtipné, tady ta figura. Takže tolik pár slov úvodem a jdeme na to. Výsosti, nerad vás zklamu. Ne, to je hrozné. Jenom samé nepříjemnosti. Vládnout, to znamená samé mrzutosti. Ale ne, výsosti, máte přece mě ve všech panovnických věcech. Co pak nemám vaši plnou moc, výsosti? Ale máte, to víte, že máte. V tom případě, výsosti, toho Krištofa, toho raracha nechám ještě dnes šoupnout za katr až červa. Pane správce, prosím, ne, to nemůžete udělat. S Krištofem by odešla i chůva a to nemohu připustit. Výsosti, vede proti královské řeči. Pomlouvá královský majestát i mne. Prostě rarach půjde za katr. Pane rádče, prosím, ne, mějte ohledy. Co bych si počala bez chůvy? A kdo by nám vachil? Takže tímto, že dokončená má dnešní proměna, dnešní pan rádce. Velice unikátní a netradiční cosplay, který jsem pro vás dnes připravil. Hlavní postava samozřejmě
pohádky o princezně, která ráčkovala, a zároveň jediná záporná postava tady této pohádky. Líčení bylo velice snadné, srovnatelné s předchozí zubatou, i když samozřejmě tady jsem ty vrásky vytvářel trochu jinou metodou. Záměrně samozřejmě ne tolik výrazně, takže méně latexu, méně toho stínování, protože pan Krampol samozřejmě v té pohádce je výrazně mladší než paní Kaplanová v Perým papě. Takže bylo potřeba ty vrásky trochu udělat jinak. A měl jsem tady i otevřenou tedy předlohu fotografii pana Krampola a snažil jsem se tedy v rámci detailů připodobnit. Pochopitelně ten nejdůležitější aspekt mi chybí, a sice široká hlava. Nemám širokou hlavu, nemám ani široký nos. Takže snažil jsem se opravdu využít alespoň všechno ostatní, co se šlo tedy napodobit. Takže dobře se mi trfovalo do obočí, mračívky, nosoretky, i ta samotná brada, to je taky úplně jiná, takovou jsem nikdy nevytvářel. Takže to jsem se snažil opravdu připodobnit, ale pochopitelně jedna ku jedné to nikdy nebude. Protože typově jsme prostě úplně rozdílní. Jinak tedy proměnu jako takovou dotváří kostým, který jsem si jako vždy ušil sám. V tomto případě jsem se opět tedy podrobně držel předlohy a vylušil jsem tedy pouze několik detailů, které mi přišly zbytečné, případně, že neměli hlavu patu. K tomu se samozřejmě dostanu blíž teď v tom podrobném rozboru. Kostým tedy tvoří košile, kabátec a klobouček. Ta samotná košile, tu jsem tedy ušil z bílého mušelinu a tady už se tedy dostáváme k té bizarnosti, která tedy v té pohádce je. Když jste si mohli všimnout na předloze, že pan Krampol má krémovou košili a k ní má přidělaný úplně zvlášť bílý pevný límeček. Ten vůbec není součástí té košile, je tam jen tak přidělaný zvlášť, je to na mnoha záběrech vidět. A pro mě tohle byla samozřejmě z hlediska krejčovství naprosto nepochopitelná věc, kterou jsem neudělal. Takže košile je celá v jednom kuse a celá v jedné barvě. Je tedy šitá, jak jsem zmiňoval, z bílého mušelinu, doplněná stříbrnými knoflíčky, límeček je vysloužený nažalovacím terpolínem, zrovna tak i z široké manžety. A samotné rukávy jsou takové výrazně dlouhé a nařasené jakoby v té manžetě, tak jak to má pan Krampol. To jsem dodržel, takže opravdu jsem jim vyrušil ten nesmysl, že krémová košile a zvlášť bílý límeček. To mi přišlo jako takové nesmyslné. Přesto tedy kabátec. Kabátec je tedy kombinací fialové a námořnické modré barvy. Uplatnil jsem běžné plátno těchto barev. Doplněné je to tedy velkými tmavě modrými knoflíky. A rukávy, ty jsou takové třičteční, velice krátké, ty jsou tedy tmavě modré. Nejsou už vystušené našehovacím terpolínem, ale jsou tedy v jakoby dvou vrstvách té textilie. Samozřejmě ta nejvíce charakteristická vlastnost je tvořena kloboukem. Ten má opravdu takový svůj typický tvar, snažil jsem se ho vytvořit přesně podle předlohy. Klobouček je tedy tmavě modrý, kompletně vystužený nažahovacím terpolínem, vevnitř v té krempě ještě tvrdý papír. Typické tady pro ten klobouk je samozřejmě ten proužek, který je pod bradou, takže je to takové jakoby připnuté celé. To jsem uplatnil suchý zip, který je vevnitř klobouku, a samotný klobouček je ještě zdobený modrou kroucenou šňůrou a dvěma mašličkami. Naprosto posledním prvkem proměny už jsou pouze dioptrické brýle. Tyhle jsou tedy půldioptrické se stříbenou broučkou a ty jsem pořídil na eBay. Co ještě můžu dodat k těm brýlím, tak samozřejmě podstatné je tedy mít je takto pod očima. Protože pan Krampol to má takto po celou dobu pohádky. Nikdy je nemá jakoby takto v očích, ale pořád je má takto pod očima, což si myslím, nebo taková moje teorie, jestli třeba rekvizitářka nedala příliš silné dioptrie, takže jako pan Krampol už se přesto nemohl dívat, tak to měl celou dobu takto, anebo to prostě to tak chtěli. Takže má je celou dobu takto pod očima, nemá je jakoby přímo v očích. Nedívá se přesně. Takže tolik k dnešní proměně. Já doufám, že tento opravdu unikátní cosplay se vám dneska líbil. Velice rád jsem si zahrál tady na tu zápornou postavu. Obecně záporné postavy mám rád v pohádkách. Takže proto jsem taky zvolil pana rádce tady z té pohádky. Mějte se krásně. V info pod videem jako vždy máte samozřejmě vše potřebné. Všechno, co jsem ve videu použil,
odkaz na mé stránky Facebooku, rovněž na mé nádherné webovky a Instagram. Mějte se hezky, loučím se s vámi a uvidím se příště zase u nějakého nového tématu. Ahoj! Někdo ráčí kráčet v brnění, má na něm rádoby erb. Když není urozen, rychle je prozrazen, když neříká krásné R, tak ten si říká o malheur. Moudrý král princeznin bratranec, když dával svých pět dcer, řek to dál nesnesu a prchnul do lesu, žádný ženich nemá R, kdo nemá R, ztrácí charakter. Královské reggae, královské reggae, královské reggae, královské reggae. Um ba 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 ba